Jo, za jedno, to už jsem dlouho nedostal. Ten čurák teďka točí, víc. 1 minus, vej. No 1 minus, tyhle, to taky už je dlouho, většinou tak 2. A teď nebude nic zajímavého, musíme počkat na pokoj, a tam budeme dávat zase bomby nějaký. Dám. Ale to bude dobrý. No to je blázen! Čum na to! No to svět nežral. Jsme takovou málo nežral. No to je blázen! Hej ty moje. Matuši, řekni mi něco do kamery. Co ti mám říct? Třeba Jaký to psí bylo čuro. třeba? Nebo Hej, normálně Nežral. cement na těch fotkách vypadá jak čůru bez ničeho. Česká noc na německý zastávce. Hej, to je dobrý nástup na nějakou pornopovídku, ty vole. oh. No, vystačilo. Tak jo, tak si dám to, tak si to Je pustíme. vidět, že Petra je prostě furt ještě slušná. Ještě jsme jí neskazili dostatečně. Zatím Ale je to zkazíme, pořád jenom 90% chlap, ještě s náma musí tak dva dny strávit na pokoji. Ne. No jo, ne asi. Mě krčí přišel hlad. Hej. Jak to je